Žďárské vrchy skrývají mnoho krásných zákoutí. Jedním z nich je i rybářský sportovní areál rybářského sdružení Vysočina u města Polička. Účast v dnešním finále prvního ročníku Monfish Cupu si v sobotní kvalifikaci vybojovalo 88 závodníků. Pečlivá příprava prutů a návazců, výběr mušek, samozřejmě troška štěstí a především rybářský jsou nezbytnými předpoklady pro úspěch v závodě. Než nám zazvoní zvonec startující závod, vraťme se ještě o den zpátky a pojďme se podívat do divadelního klubu, kde sponzor závodu představil hlavní cenu. 15-denní rybářský zájezd do Mongolska. Chytilo za kořen ocasu, tak jako lososa, přidržet, přizvednout nad hladinu a v klidu pustit. Dobrou chuť, Honzo. Povodí řeky Onon, na jejímž břehu v oblasti právě nazývané Mongolská Kanada stojí srubový tábor Monfish, skrývá mnohá rybářská překvapení. Vedle Taimena, který je vládcem většiny mongolských řek a jehož ulovení je snem mnoha muškařů, nabízí úžasný lov amurského pstruha. Na suché mušky napodobující luční koníky nebo drobné hlodavce je jeho útok na hladině nezapomenutelným zážitkem. Nejčastěji se loví ryby od 50 do 70 cm, ale lze ulovit i ryby větší. Dlouhotrvající souboj s velkou rybou vždy přináší riziko jejího úplného vyčerpání. Proto je třeba takové rybě před puštěním poskytnout dostatek času na nabrání sil a počkat, až se sama rozhodne odplavat.
O rozdělení losovaných cen se rozhodlo ještě v sobotu během polední přestávky. První satelitní komplet pro příjem digitální televize CS-Link s ročním předplatným televizního kanálu Fishing and Hunting vyhrál Michal Kříž. Druhý satelitní komplet pro příjem digitální televize CS-Link, tentokrát s rozlišením HD, vyhrál Jakub Olšán. Hlavní losovanou cenu, třídenní zájezd do Slovinska s pořadatelskou společností Monfish na revíry rybářského sdružení Tolmin, vyhrála Eva Dolenská. Vápencové toky pod alpskými velikány nabízí neobyčejné zážitky při lovu pstruhů v průzračných vodách. Občasným úlovkem při lovu na nymfu jsou i parmy nabité energií. Nejvyhledávanější rybou na zájezdech do Slovinska je však lipan. Sledování ryby, jak vyjede na hladinu z několika metrové hloubky pro malou napodobeninu hmyzu, rozproudí krev každému muškaři. Je krátce před polednem, účastníci finále za sebou mají dvě dopolední kola a my se podíváme, jak jim bude chutnat. Ahoj Davide, ahoj, po dlouhé noci nemáš chuť na jídlo? No, čeká, že se uvolní malinko fronta a dám si nějaký masíčko. Takže i přes tu noc to maso bude, jo? I přes tu noc bude maso, večer maso nebylo, ale dneska si dám. Tak co jsi si vybral k obědu? Tak dám si vrabčáka s haluškami. A jak se ti tady líbí? Výborně, výborně. My tu chodíme už 10 rokov a je to stále dobré. No hej kluci, koukám, že jídlo vám chutná. Co zdejší pivo? Výborné. Perfektní, dobrá cena, super. Luboš Roza, favorit favoritů. Včera si vyhrál svoji skupinu, jak si na tom dneska? Dneska pokračuji v té dobré jízdě, která byla včera opravdu super. Měl jsem hodně ryb a všechno šlo dobře. Takže dneska jsem na tom tak, že dělám v prvním kole jedničku a v druhém taky nějaké dobré číslo, takže zatím je to dobrý. No. Kolik jsi nachytal ryb? Tak ráno jsem chytil 10 ryb, což bylo super, to byla teda ta jednička. Teď v odpoledním kole jsem chytil 5 ryb. Jak to děláš, že ti to jde tak dobře? Tak já dodržuji prostě svou taktiku, kterou jsem si stanovil před závodem a chytám s podhladinovou šňurou, hoverka se to nazývá, a tahám v podstatě tři skoro stejné mušky. Tady těch ryb jako je dost, ale ta ryba je potřeba, aby se potkala, ta ryba prostě do toho útočí. A pak samozřejmě je potřeba proměnit ty záběry. Myslíš si, že nejdůležitější je důvěra ve vlastní taktiku? 100% je nejlepší důvěra, protože za těch 55 minut vystřídat 4 pruty je úplná zbytečnost. Prostě jo, je potřeba opravdu mít ty mušky ve vodě a čím díl jsou ve vodě, tak tím je větší šance, že člověk chytí rybu. A jak myslíš, že to dopadne? Tak já radši nemyslím, ale věřím, že vyhraju. Máme tady Štěpánku Markovou, jak vidíte, je to křehká malá dívka, která ale dosahuje výborných výsledků i v soutěžích mezi muži. Štěpánko, jak je to s těma chlapama, dá se s nima bojovat? Tak vzhledem k tomu, že jsem s chlapama vyrůstala, tak už jsem přišla na ty jejich finty, takže se s nimi dá bojovat.
A jsem toho teda živým důkazem. Pavlíku, pojď nám, pojď. Tak co polička letos? Zatím dobrý. Takže budeš na bedně? To nebudu určitě, ale ryby tahají, akorát padají. Měli byste je naučit, aby to drželi pořádně, ty háčky. No. Jdem ho měřit, jo? Určitě. Jo. Miro, ty jsi přijel až z Kysuckého Nového Města. Jak se ti v Poličce daří? Tak po té štreke a po celom tom včerajšom boji a neúspechu som aspoň rád, že som si dneska, čiže v nedeľu, mohol zachytať na druhom rybníku, ktorý je tiež veľmi dobre zarybnený a sú to pekné ryby. Co za rok? Přivezeš taky nejaký kamarády? No, myslím, že na rok sa určite uvidíme. Je to tu dobre. Dominiku, ty jsi nejmladší účastník letošních závodů na Poličce. Nebojíš se soupeřit s dospělýma chlapama? Nebojím. A jak ti to šlo? Docela dobře. Kolik jsi toho nachytal? 7 ryb. A jaká byla tvoje největší? Pstruh duhový. 50 cm. Láďo, poprvé děláš sektorové rozhodčího na mezinárodních muškařských závodech. Jak si to užíváš? Já si to užívám velmi, protože na takovéhle akci velkého rozsahu jsem poprvé. Akor, když můžu dělat sektorového rozhodčího, viděl jsem tady spoustu krásných ulovených ryb. Včera třeba taková zajímavost na mušku jesetero, délce skoro 80 cm, nějaké velké štíky i velký duhový pstruzy. Zkrátka je to krásný. No. Martine, atraktivitu závodu zvyšují ceny. Co jste si pro rybáře na první ročník One Fish Cupu připravili? Kromě úžasných zájezdů, třeba do Mongolska nebo do Slovinska, jsme se ještě připravili výrobky specialisty z Anglie na jezerní chytání a je to firma Witchwood. Jsou to například pruty, navijáky a doplňky v oblečení. Zájezdy pomineme, co by si vybral ty? No, určitě bych zvolil volbu naší mužské reprezentace a vybral bych tady set navijáků True Fly SLA a prutu Aura. Je to
tento prut a naviják má úžasný design. Když bych měl říct, vychválit ho nějakým způsobem, tak by to byla rozhodně jeho výkonnost. To je jedno, rybodí, ty vadina. Viděl jste ho? Vodílka, odcházím, ryba. Procházím, kudrna, ryba. Přijdu sem, ryba. Tak já vás tady naposledy dneska už vítám u pódia na přehradě v Poličce při slavnostním vyhlášení letošního prvního ročníku Mezinárodního jezerního muškařského závodu Monfish Cup. Třetí místo na prvním ročníku Monfish Cupu a rybářský muškařský set Witchwood Aura získává z Ostravy přijedouší pan Tomáš Cizlár. Pro druhé místo si k nám se zdravotním handicapem přijel z Brna pan Antonín Pešek. No a je tady vrchol dnešního závodu, vyhlášení vítěze, pro kterého je tady připraven ten zájezd do Mongolska. Já vám už rovnou můžu prozradit, že ten samý závodník chytil i největší počet ryb. Je opět z Moravy a je to pan Luboš Roza. Ještě putovní pohár, který vítězi předává starosta města Polička a hospodář zdejšího rybářského sdružení Vysočina, pan Jaroslav Martinů. První ročník Monfish Cupu nám skončil, já tady mám šťastné vítěze, tak se jich zeptáme, jaké jsou jejich dojmy. Luboši, jaký byl ten první ročník? No, pro mě nejšťastnější, že já jsem žádnou pro nebe. Já jsem chytil největší počet ryb, takže já jsem byl velice spokojený, já jsem si velice dobře zachytal, tak super, no, i když to poslední kolo bylo teda jako opravdu stresující. Na Mongolsko jsi připraven? Ne, nejsem vůbec, já jsem to nečekal, takže uvidíme, no. Toníku, co ty přijel se zdravotním handicapem? No, tak ono to není zas tak úplně vážný, já jsem měl strach ze začátku sezóny, že to nepůjde s tou rukou, ale teď po těch posledních závodech se ukázalo, že to není až takový problém, jo? Takže to v podstatě i ten výsledek nakonec ukázal, že to nebylo tak hrozný. Tomáši, co ty, jaký to bylo?
Tak není co dodat, úplně výborný, organizace perfektní, musím poděkovat Monfišákům, opravdu závod takový, jak má být, paráda. A na závěr slovo nejpovolanějšího. Pane Martinu, jak hodnotíte letošní ročník Bonfish Cupu? No já úplně vynikajícím způsobem, já bych chtěl ocenit a poděkovat za vynikající organizaci, chtěl bych poděkovat za účast závodníků, myslím, že jsme byli svědkem krásné velkolepé rybářské slavnosti událostí, a takže já můžu pouze poděkovat a byl bych velice rád, kdybychom v tom pokračovali i v těch dalších následujících letech. Takže děkuju moc.